10 vteřin, vole, odpočínej. Duel, vole. Do piči, dej tak. Že jo? Ej, bavte si, Půl! Jo! Piči. Hoši, ty bije, vole, Férovi pomohl si ho, vole. Ne, Já jsem Járy trenér, jakože. Ne, vole, vůbec já. Tak já jdu k Míšovi, Víš co? Ej, tak já jsem tvůj trenér. To dáš. Vole, na trošku, ať už jsme, nemůžu. Dej mu na pupek, pomoct. Hej, kdyby byl z vás někdo černý, jak fandím proti tomu druhému, ale když to byla bílý, tak já nevím. Taky kámo. jeden, bro. Nemusíš ho dát. Fight! Pojď úplně. Jen počkej, jak já tebe se řezu. Máš u sebe cíka. Tam nebo někde. Dobře!